A tou je paní Petra Zadražilová z Kanceláře veřejného ochránce práv. Jak už napovídá to, z jaké přichází instituce, tak se budeme bavit o právních aspektech, a sice o tom, jaký vliv má právní prostředí na výkon sociální práce jako takové. To bude vlastně tématem příspěvku paní Zadražilové. Paní Zadražilová v KVOP pracuje na agendách sociálně právní ochrany dětí, věnuje se právům lidí s postižením, ochraně osob omezených na svobodě před špatným zacházením, také vězeňství a veřejnému opatrovnictví. Kromě toho také vyučuje na vyšší odborné škole Caritas. Paní Zadražilová, máte slovo. Děkuji za představení. Jenom upřesním, že se jmenuji Zdražilová a ne Zadražilová, ale to není v tuto chvíli důležité. Jak jste řekla, můj příspěvek se jmenuje Vliv právního prostředí na výkon sociální práce. Před několika vteřinami a ani ještě teď vlastně nevím, jestli jen odpřednáším toto téma, nebo budu trošku improvizovat, což se i hodí, protože jsem v bloku kreativita, a doplním tento příspěvek o několik svých úvah, které mi sebraly několik hodin spánku, které nesouvisí, ale i trochu souvisí s pandemií. Rizika toho, co se chystám udělat, je to, že to bude trapas, ale na druhou stranu před takovým auditoriem, když si udělám ostudu, tak pak každý další trapas už bude jenom banalita. Také se může stát, že tady budu mluvit naposledy, což zas na druhou stranu, když bych chtěla vystupovat na konferenci, kdy se za pár let už uvidíme tváří v tvář, tak věřím, že za těch pár let už tady na to moje FOPA všichni zapomenou. Má to ale i svá pozitiva, protože jsme v online prostoru, tak vás nevidím ani neslyším, takže to ticho si nemusím a priori vykládat jako takové to rozpačité ticho, kdy neví nikdo, jak má vlastně reagovat. Samozřejmě v těch komentářích se pak mohou objevit nabídky těch z vás, kteří pracují s lidmi v krizi, že mi nabízí pomoc, tak to budu brát, že to myslíte upřímně. Každopádně tyto svoje úvahy bych rozdělila asi do takových 4 částí. Je to jednak vystoupení z komfortní zóny, je to jednak důstojnost a lidská práva, což jsou témata, která se vlastně prolínají řadou příspěvků, které jsme slyšeli. Je to odvaha a je to péče o sebe, o svou duši nebo psychický stav. Vykročení z komfortní zóny. Už tady zaznívalo, že uplynulý rok byl pro nás všechny, pro některé více, pro některé méně, rokem změn, rokem, kdy jsme se učili nové věci, přehodnocovali jsme svoje priority, hodnoty a často jsme museli vykročit z komfortní zóny. Já jsem věděla a že vím, že pokud bych dnes nevykročila z komfortní zóny, tak si to budu vyčítat, budu na sebe naštvaná. A to jsou právě, myslím, ty okamžiky, kdy skutečně bychom z té komfortní zóny měli vykročit, protože mimo jiné si tím zvyšujeme své kompetence, zvyšujeme svůj potenciál, což je důležité pro to, abychom pak tu svou práci, tu svou profesi právě mohli vykonávat tak nejlíp, jak to jen dokážeme. Zaznělo tady, že pracuji v kanceláři veřejného ochránce práv. Nechci tady ale mluvit jako zaměstnanec kanceláře veřejného ochránce práv. Chci tady mluvit jako někdo, kdo se sociální prací žije a prolíná se jeho životem už 15 let. A je to i právě proto, že v tom příspěvku zazní i některé cynické, sarkastické, ironické narážky, komentáře a tak dál. Jenom chci uklidnit pořadatele, že to nebudou žádné vtípky nebo nejapné poznámky, které by byly třeba založené na nějakém stereotypním vnímání určitých zranitelných skupin, ať už nějakých etnických menšin nebo LGBT komunity. Já osobně si myslím, nebo já osobně jako Petra Zdražilová, jako někdo, kdo pracuje v instituci, která má za úkol mimo jiné chránit práva i těchto lidí, a jako někdo, komu jsou velice blízké hodnoty sociální práce, tak mi prostě tyto vtípky a podobné výroky nejsou vlastní a vlastně se mi příčí. Říkala jsem, že část mých úvah se bude věnovat odvaze.
Když jsem měla možnost pracovat s Otakarem Motejlem, tak mě vlastně učil diskutovat, hádat se s ním o věcech, které jsme řešili. Dělat si z některých věcí legraci, dávat si negativní zpětnou vazbu. Čas ukázal, že hlavně poslední rok ukázal, že tato vlastnost není vždycky úplně vítaná. A taky ukázal, že já osobně mám problém vlastně tímto směrem diskutovat s lidmi, kteří mi hodnotově nejsou blízcí, kteří podle mě nedělají třeba ani svou práci dobře. S přáteli a s těmi lidmi, které respektuji a vážím si jich, tak s těmi nemám problém se dohádat do krve. A taky jsem si uvědomila, že vlastně i sociální pracovníci musí řešit často s lidmi, kteří jim nejsou blízcí, věci nepříjemné, vážné, věci, které se týkají jejich klientů, kteří patří do zranitelných skupin, do skupin, které by například určité politické reprezentace místní samosprávy nejlépe vystěhovaly za hranice obce. Jsou to lidé ohroženi sociálním vyloučením, lidé bez domova, právě i různé etnické menšiny. Takže vlastně i vy jako sociální pracovníci se určitě potýkáte s tím, že musíte a zvlášť v této době vlastně obhajovat práva těchto zranitelných skupin i před někým, se kterým byste vlastně raději ani takovou diskuzi nevedli. Zjistila jsem, že tito lidé vlastně mohou trpět takzvaným Dunning-Krugerovým efektem, takže si říkám, že jsou vlastně nemocní, protože je to určité kognitivní zkreslení, kdy si ti lidé vlastně myslí, že jsou velice kompetentní, že jsou výborní profesionálové, mají velice vysoké sebevědomí, přestože vlastně těmi profesionály nejsou. No pak lidé, kteří jsou profesionály, tak sami víte, že jsou to často velice, velice skromní lidé, kteří naopak to sebevědomí, které by mohli mít, nemají. Nicméně těmto lidem vlastně něco v mozku brání, aby si uvědomili, že vlastně tak dobře, jak si myslí, nejsou. Nicméně jsem ještě nenašla cestu, jak vlastně efektivně tady s těmito lidmi a s mým problémem s nimi komunikovat, obhajovat práva někoho jiného nebo svoje, jak na to. Takže kdybyste na to přišli nebo už teďka věděli, jak na ně, tak budu ráda za radu. Tady ty moje úvahy vlastně pramení, nebo takové to moje stýskání, nebo nejenom moje stýskání, si myslím, že děláme všichni, pokud jde o věci, které jsou pro nás obtížné na komunikaci, které nás trápí, u kterých nejsme ještě připraveni otevřít nějakou vážnou diskuzi, nebo naopak nevidíme v dohledné době nějaké řešení a není úplně v naší moci k tomu řešení přispět. Je to vlastně obrana proti frustraci. Dělat si z věcí legraci, zlehčovat je, komentovat je ironicky, sarkasticky. Je to vlastně i moje obrana proti frustraci, takže to vlastně nedělám tady ty moje humory a narážky kvůli vám, ale kvůli sobě, což je další věc, kterou bychom se měli všichni naučit, protože mluvím tady k sociálním pracovníkům a pracovnicím. A řadu z vás znám a vím, že pokud máme něco udělat pro sebe, tak si často řekneme, že to není tak úplně důležité, že to ještě počká, že jsou teď důležitější věci. Pokud ale máme něco udělat pro druhé, nebo nás někdo požádá o pomoc, tak byste schopni a ochotni pohnout nebem a zemí, abyste vlastně ostatním pomohli. Ale chci říct, že i vlastně je důležité myslet sami na sebe, na to, jak se cítíte, co je pro vás důležité. Tak, teď se tedy přesunu k mému příspěvku, který jsem si vybrala právě v důsledku svého vykročení z komfortní zóny, kdy jsem začala vyučovat studenty sociální práce na vyšší odborné škole právo a musela jsem se zamýšlet, jaké právo vlastně ten student musí umět, co je pro něho důležité, jak vlastně v rámci několika hodin mám ty studenty naučit třeba celé trestní právo, celé pracovní právo, to znamená právo, které já jsem studovala několik semestrů.
Dalším problémem bylo, kde vlastně zhánět i třeba materiály, že jako učebnice pro právníky není pro ně jako vhodná, tam je toho zbytečně mnoho. Učebnice pro střední školy, tam je toho zase málo, nejsou tam věci, které by sociální pracovník vědět měl. Takže to mě vedlo vlastně úvaze, proč sociální pracovník právo znát musí a měl by a vlastně jaké právo. Samozřejmě řada studentů si možná myslela, že já chci být sociální pracovník, ne právo, proč tady ta paní mi několik hodin se do mě snaží nalít nějaké právní pojmy, nějaké paragrafy. Tak jednak vlastně právo ovlivňuje nás všechny jako lidi, ovlivňuje vás jako zaměstnance, zaměstnavatele, ovlivňuje vás nebo dávám vám právní rámec, kde se můžete pohybovat právě i v souvislosti s vaší profesí sociálního pracovníka. V zákonech, v právu najdete, jaké máte povinnosti jako sociální pracovník a jaká máte oprávnění. Ty povinnosti jsou někdy stanoveny velice explicitně a jasně. Je vám jasné, že nemáte porušovat mlčenlivost. Některé povinnosti vaše nebo cíle nemusí být na první pohled zřejmé. Cíle sociálního pracovníka, sociální práce a tím i vlastně povinnosti můžou být vtěleny do účelu toho zákona. Můžete je najít v počátečních paragrafech tohoto zákona. Přispívat k sociálnímu začlenění, zabraňovat sociálnímu vyloučení, dbát o nejlepší zájem dítěte. Nebo dokonce si ani nevystačíte někdy vlastně s českým právem, musíte se podívat do mezinárodních úmluv, například do úmluvy o právech osob se zdravotním postižením, pokud vlastně cílem i sociální práce má být začlenění, tak byste měli vědět, co to je právo na život v komunitě, co to vlastně znamená a podobně. Co se týká oprávnění, tak to je něco, co to znamená, že v některé situaci sociální pracovník může, ale také nemusí něco udělat. A zejména pokud je to situace, kdy sociální pracovník může vlastně svým jednáním zasáhnout do práv svého klienta, tak zákon, právní předpisy většinou stanovují určité podmínky, za kterých to musí udělat. A tady to začíná být poněkud svízelné, protože pokud ty podmínky splněny nejsou a sociální pracovník své oprávnění využije, například podá návrh na odebrání dítěte, tak vlastně ten jeho postup nemusí být správný, protože ještě nebyl ten čas. Na druhou stranu, pokud ty podmínky už splněny jsou a sociální pracovník nevyužije své oprávnění, tak zase nemusí postupovat správně, protože už ten čas byl. Takže ta hranice mezi tím, kdy již využít nějaké oprávnění, které zasahuje do práv těch klientů nebo nevyužít, je velice, velice tenká. A vlastně někdy po právu si sociální pracovníci můžou postesknout, že ať udělají cokoliv, tak to prostě nikdy není správně. Další důvod, proč je dobré znát právo, a jak říkám, nevystačíme si jenom s českým právem, jsou takzvané neurčité právní pojmy. Co to je nejlepší zájem dítěte? Co to je veřejný pořádek? Co to je právě třeba právo na život v komunitě? To se v zákonech nedočtete. Dočtete se to v judikatuře ústavního soudu, dočtete se to v odborné literatuře, v komentářové literatuře, v judikatuře Evropského soudu pro lidská práva nebo v obecných komentářech, které právě vysvětlují tady tyto pojmy, které najdeme třeba právě v úmluvách OSN. Takže to je další důvod, proč znát právo. Odpovědnost. Vlastně možná uvědomění si odpovědnosti a přiznání odpovědnosti sociálních pracovníků za jejich postup vedl třeba v zahraničí k tomu, že se vůbec otevřela diskuze o tom, jestli sociální pracovníci mají být vzděláváni v právu nebo ne. Protože sociální pracovníci, kteří pracují ve veřejné správě, tak jsou vlastně to jejich jednání přičitatelné státu, takže se na ně vztahuje i zákon o odpovědnosti za nesprávný úřední postup nebo nezákonné rozhodnutí, což si můžeme představit nezákonné rozhodnutí třeba u sociálního pracovníka, který působí na úřadu práce, nesprávný úřední postup například u pracovníka, který se věnuje sociálně právní ochraně dětí nebo sociální práci na obci.
Pokud bychom odhlédli od veřejného sektoru, tak samozřejmě klient, který se bude cítit být poškozen vlastně činností sociálního pracovníka, tak se může domáhat vlastně nemajetkové újmy například u soudu. Takže i proto je dobré vlastně znát právo. A hlavně je dobré a nutné znát právo proto, aby vlastně sociální pracovník mohl efektivně vykonávat své poslání. Nebo aby mohl dostat jednomu z principů vlastně sociální práce, což je obhajoba práv jedince nebo i celých skupin. Sociální pracovník by neměl být takový kapesní právník. Ten by měl vědět, kam svého klienta odeslat, za jakým jiným odborníkem ho poslat, pokud má dojem, že vlastně byl zkrácen na svých právech. Měl by vědět, kam podat stížnost, kam podat odvolání. U těch skupin by vlastně měl vědět, jak třeba je možno se bránit proti právním předpisům, které vydává obec. Protože právě legislativa obce, místních samospráv, často ovlivňuje životy celých skupin lidí, kteří mohou být a jsou často vašimi klienty. Takže by mělo například vědět, že pokud se domnívá, že třeba obec má nezákonně nastavená pravidla pro přidělování obecných bytů, nebo nějaká obecně závazná vyhláška, nebo nějaký jiný akt obce není úplně v pořádku, není v souladu s právem, může být diskriminační, že se může třeba obrátit na ministerstvo vnitra. Takže i v situaci, kdy to právo není v souladu s hodnotami sociální práce, nebo dokonce si myslíme, že odporuje jinému právu, tak jedině právo nám zas pomůže proti této nespravedlnosti nebo nezákonnosti bojovat. V této souvislosti bych ráda připomněla článek včerejší řečnice paní doktorky docentky Janebové, která psala o tom, že vlastně postupně můžeme být svědky toho, jak vlastně trestní politika bude vytlačovat sociální politiku. V tom svém článku, který vyšel v sociální práci, právě zmiňovala mimo jiné i některé akty místních samospráv, které sankcionovaly jednání, které o jeho společenské škodlivosti si můžeme myslet svoje, ale místo toho, aby vlastně ta energie nebo ty problémy řešily prostřednictvím sociální práce, sociální politiky, tak se řeší represí. Zmiňovala jednak třeba ta opatření obecné povahy a vyhlašování bezdoplatkových zón na územích celých měst. Zmiňovala takzvané protisedací vyhlášky, to znamená, že si nemůžete na území města sednout jinde než na lavičku, ale pro jistotu ty lavičky odstraníme z celého města. Apelovala vlastně na sociální pracovníky, aby byli velice obezřetní, věnovali pozornost tady těmto jevům a jenom třeba fatalisticky nepřijímali pokyny od samospráv, které vlastně tu jejich činnost, tu jejich aktivitu už směřují do nějaké kontrolující dozorčí pozice, než do té pozice, která je jim jako sociálním pracovníkům vlastnější. A já bych právě ještě dodala, že i těmi právními prostředky i sociální pracovníci vlastně můžou proti těmto věcem bojovat. A konečně je to i ovlivňování právních předpisů. Chci říct, že je mi úplně jasné, že to, jaké právo musí sociální pracovník znát, do jaké hloubky, záleží na tom, které cílové skupině klientů se věnuje, kde působí, v které i oblasti působí. Něco jiného je, pokud se bavíme o sociálním pracovníku, který pracuje třeba v věznici, na obci, anebo sociálním pracovníku, který pracuje na ministerstvu nebo třeba na kraji. A právě když jsme tedy u posledních dvou zmiňovaných, tak jsou to právě sociální pracovníci, kteří pracují v institucích, která jsou i připomínkovými místy, protože můžou ovlivňovat podobu právních předpisů. A můžou ovlivňovat sociální pracovníci i podobu práva tak, že právě podpoří své klienty například i podání žaloby
žaloby soudu, protože i judikatura soudu, zejména těch vyšších, nejvyšších, tvoří vlastně právo. Co se týká, ještě kdybych se vrátila vlastně k tvorbě zákonu, tak si myslím, že právě sociální pracovníci mají unikátní přehled o tom, jak vlastně to právo dopadá na životy lidí, na životy jejich klientů. Jestli to dělá v praxi, ta aplikace toho práva, nějaké problémy, jestli je třeba ho změnit a podobně. Takže si myslím, že třeba sociálním pracovníkům by mělo být dopřáno většímu sluchu právě při přípravě zákonů. Již vlastně nyní je řada sociálních pracovníků a pracovnic, pro které je právo a paragrafy jejich denní chleba, ať už jsou to právě pracovníci OSPODů, úřadu práce a tak dál. Zrovna u nich bych zase zmínila, že u pracovníků třeba OSPODů, pracovníci v různých zařízení sociálních služeb, by měli znát nejenom české právo, ale i základní principy, na kterých jsou postaveny mezinárodní úmluvy, ať už úmluva o právech dítěte nebo úmluva o právech se zdravotním postižením. Protože tyto úmluvy obsahují základní úplně pilíře, kameny, třeba práv lidí s postižením. A jsou to sociální pracovníci, kteří třeba v zařízeních by měli hájit práva klientů těchto zařízení, práva lidí s postižením. Radost mám z toho, že se vlastně rozjíždí projekt zlepšování přístupu zranitelných skupin osob ke spravedlnosti, kdy na řadě okresních soudů vlastně vznikne nebo už je vytvořena pozice forenzního sociálního pracovníka, který bude vlastně pomáhat soudci, zejména v opatrovnické agendě, vlastně nahlédnout na celou sociální situaci nebo na celou situaci člověka, o kterém ten soud má vlastně rozhodovat. Takže vidíme, že ta sociální práce se začíná skutečně do toho práva čím dál více prolínat. Mám taky pocit a myslím si, že pokud se bavíme o koexistenci a spolupráci sociální pracovníků a právníků, tak jsou to spíš sociální pracovníci, kteří případně vyhledávají právníky, protože potřebují logicky řešit právní záležitosti svých klientů. Ale myslím si, že bohužel vlastně řada právníků vůbec neví, co je sociální práce, a tudíž si ani neuvědomují přínos, který ta sociální práce, potažmo sociální pracovník, může vlastně i pro tu právní profesi mít. No a tím se dostávám k tomu, kde v zahraničí všude můžeme najít sociální pracovníky. Ta první oblast se právě týká zase koexistence práva a sociální práce. Když bych se vás zeptala na rozdíl mezi advokátem a sociálním pracovníkem, nebo advokací a sociální prací, tak tím nemyslím to, že advokát má víc peněz, má vyšší sociální statut, každý ví, co advokát dělá, advokacie má svůj vlastní zákon, nebo advokáti mají svoji stavovskou organizaci, která velice úspěšně lobuje, a to teď myslím v dobrém slova smyslu za jejich zájmy. To tím nemyslím. Ale když si představíme situaci, kdy třeba do advokátní kanceláře přijde starší pán v duchovém věku, který je trošku zanedbaný a je hrozně rozlobený, protože dostal výpověď z bytu, protože si sousedé stěžují na hluk, a on si myslí, že ta výpověď je prostě protizákonná, protože má smlouvu na dobu neurčitou a že to je diskriminace seniorů a že prostě z toho zločince chce vytřískat co nejvíc peněz. No, tak advokát asi řekne jasně, sedřeme ho z kůže, jdeme do toho. Sociální pracovník možná řekne, víte co, pojďme si o tom promluvit k vám domů, tam se asi budete cítit lépe a povězte mi o tom víc. Tady ten rozdílný přístup může skončit tak, že pokud se tento člověk odevzdá jenom do služeb advokáta, tak se povede několika letý spor. Situace v tom domě asi nebude úplně příjemná ani pro toho pána, ani pro řadu sousedů. Pokud do tohoto případu
vstoupí sociální pracovník, tak se může stát to, že vlastně při návštěvě toho pána zjistí, že pánovi minulý rok zemřela manželka, se kterou jezdil na výlety, byl velice aktivní, ale od té doby vlastně jenom sedí doma, špatně slyší, jede mu celý den televize a hodně nahlas, taky špatně chodí, žije v domě bez výtahu, takže občas nechává pytle s odpadky na chodbě, což obtěžuje sousedy. A možná taky dojde k tomu, že sociální pracovník navrhne zajištění pečovatelské služby, uspořádá třeba setkání s majitelem, se sousedy, vysvětlí jim tu situaci. Pán začne používat sluchátka k televizi. Možná taky ten pán zjistí, že další jeho soused ztratil manželku. Možná zjistí, že jiný soused má společné záliby. A možná to skončí tak, že už celé dny nebude trávit před televizí, ale bude v kontaktu s jinými lidmi a bude ten život žít úplně jinak. No a to je právě jedno z pozitiv, které zmiňují advokáti, kteří vlastně už v rámci své praxe mají sociálního pracovníka. Kdy v zahraničí ti sociální pracovníci fungují jako ve spolupráci s advokáty v několika modelech, od ad hoc konzultací, přestože ten sociální pracovník je zaměstnanec advokátní kanceláře, až po situaci, kdy sociální pracovník a advokát je jedna a tatáž osoba. Protože řada univerzit, například v Americe, už nabízí vlastně spojené studium nebo paralelní studium sociální práce a práva. To, co jsem zmínila, to znamená, že ten sociální pracovník, že ten většinou ten klient nepřichází jenom s právním problémem. Ten klient žije v nějaké situaci, v nějaké společnosti, v nějaké komunitě a ten sociální pracovník právě na tu jeho celou situaci nahlíží komplexně. Takže to může přispět i k tomu, že díky sociálnímu pracovníku ten člověk vyřeší celou svou situaci a tím vlastně nedojde k tomu, že za pár let, za pár měsíců za advokátem přijde úplně se stejným problémem, který potřebuje vyřešit. Samozřejmě to má i svá úskalí, a to ta, že cíle advokáta a sociálního pracovníka nejsou úplně stejné. Cíl advokáta, jeho poslání je prostě vzít případ a snažit se vyhrát případ klienta, prosazovat zájmy klienta. Cíle sociální práce jsou mimo jiné sociální spravedlnost. Advokát také hájí ty zájmy klienta, dělá pro to úplně všechno, neptá se ho na nic, hájí jeho zájmy. Sociální pracovník naopak toho klienta, říkám, vidím v kontextu té situace, nabízí mu možnosti. U těch možností ho také upozorňuje na určitá rizika, překážky, které bude muset překonat. Upozorňuje ho, kdy on mu už nebude moci být nápomocen a podobně. Největší problém, co vlastně řeší sociální pracovníci a advokáti, pokud spolu spolupracují, ale zejména pokud je to dva v jednom, tak je mlčenlivost, protože advokáti a sociální pracovníci, jak vlastně v zahraničí, tak i u nás, mají nastavena jinak pravidla ohledně toho, kdy již musí nějaké skutečnosti hlásit zejména orgánům činným v trestním řízení. Takže vlastně ani v zahraničí se nepodařilo ještě úspěšně nějak vyřešit tady tu kolizi. A nemyslím si, že u nás ani o to někdo pokoušel, protože zatím jako nevím, že by někde existovala tak úzká spolupráce mezi advokáty a sociálními pracovníky. Kde jsem ještě zjistila, že sociální pracovníci fungují a není to v našem prostředí zase úplně něco nového, pokud bychom se bavili o podnikové práci, tak je to sociální pracovník a lidské zdroje a sociální pracovník a sociálně odpovědná společnost. To znamená působení sociálního pracovníka v korporátní sféře. V Americe vlastně se jedna studentka pokoušela dělat vlastně výzkum, kolik pracovníků působí v korporátní sféře tady v těch dvou oblastech, proč vlastně se vydali touto cestou, jak můžou ovlivňovat nasměřování vlastně velkých korporátních společností, například v té oblasti sociálně odpovědné společnosti. A vlastně pokoušela se k těm sociálním pracovníkům dostat různými způsoby, oslovila velké společnosti, oslovila různé
univerzity a fakulty a nakonec vlastně se jí podařilo najít jenom 4 sociální pracovnice, které splňovaly požadavky, že jsou to sociální pracovnice vystudované a že působí v korporátu a že mají zkušenost s některou z těchto oblastí. Mimo jiné z toho ale vyplynulo něco, co vlastně není nic překvapivého, a to je to, že ty sociální pracovnice v tom korporátu vlastně je nepřijali, protože mají vysokoškolský titul ze sociální práce, ale kvůli jejich dovednostem. Vlastně u těch lidských zdrojů se oceňovalo jednak to, že jsou schopni sociální pracovníci a pracovnice komunikovat téma diverzity, nediskriminace. Jsou velice, nebo velice dobře se pohybují v mezilidských vztazích, umí vyjednávat, umí vést lidi. Takže to jsou vlastně dovednosti sociálních pracovníků, které jsou velice vlastně přínosné v té oblasti lidských zdrojů. U oblasti sociální odpovědnosti tam vlastně se vyzdvihuje nebo se zdůrazňují společné prvky jednak v hodnotách sociální práce a v hodnotách a principech sociální odpovědnosti. Kdy tedy opět nejde o to, že by ten sociální pracovník byl přijat, protože je sociální pracovník, ale že vlastně sdílí ty hodnoty jako ta společnost, která chce být sociálně odpovědná. A zase tato společnost může využít kompetence sociálního pracovníka v tom, že to, jak se chovat společensky odpovědně, má každá společnost nastaveno jinak, využívají různé prostředky, nástroje, ať už je to spolupráce s komunitou, s nevládním sektorem, finanční dary. A právě sociální pracovník jednak díky znalosti toho prostředí, té komunity, jednak díky vlastně propojení s nevládním sektorem, dokáže vlastně nasměrovat to úsilí té společnosti chovat se společensky odpovědně správným směrem. Tak, vypršel čas, takže já se s váma rozloučím. Rozloučím tím, kdy navážu na paní profesorku Levickou, kdy za poslední rok se v médiích, ve veřejném prostoru objevovalo slovo sociální práce, sociální pracovník tolikrát, jako si myslím za posledních 10 let ne. Takže bych chtěla jenom, aby povědomí o tom, co je sociální práce a co dělají sociální pracovníci, neodešlo společně s tou epidemií, ale abychom tu příležitost využili proto, abychom povědomí o tom, jaká je skvělá profese sociální práce, abychom to povědomí neustále zvyšovali. Tak děkuji za pozornost. Paní Zdražilová, moc děkuji za vás. Tímto se také omlouvám za špatné jméno na začátku. Já jsem si udělala překlep v podkladu. A chtěla bych se zeptat. Ve vašem příspěvku toho zaznělo tolik a samozřejmě včetně toho kreativního úvodu, který jste pojala po svém a který je chválen v komentářích. Myslím, že to určitě vzbudilo různé myšlenky, což je skvělé, protože to přesně potřebujeme. Ale chci se zeptat, jakou možnost mají vlastně sociální pracovníci v terénu, když potřebují právě tu právní konzultaci, takové to pomezí, vlastně nacítit si, kdy už může třeba sociální pracovník za klienta tlačit na nějakou instituci, protože prostě existuje nějaký určitý právní nárok, který ta instituce mu třeba odpírá, protože prostě je proti ní stojí slabší strana prostě v podobě neinformovaného člověka, který nemá své zdroje na to, aby si ty informace adekvátně zjistil. Co třeba radíte studentům, jak postupovat v takových případech? Je tady na to i podobně zaměřená otázka. Tak to vlastně souvisí s tím, co jsem říkala, že rozhodně by sociální pracovník neměl být jako kapesní právník a měl by respektovat vlastně mantinely té své profese, ale to neznamená vlastně, že měl by vědět, jaké možnosti obrany právo dává tomu konkrétnímu člověku. Jestli je to možnost podat odvolání, jestli je to, že si může stěžovat, například, já nevím, diskriminace v zaměstnávání na oblastní inspektorát práce nebo kamkoliv jinak, nebo i to, že existuje ombudsman, který vlastně může kontrolovat postup veškerých úřadů. Takže vlastně, kdybych měla říct, tak sociální pracovník by měl vědět, jaké prostředky obrany ten klient má k dispozici, měl by vědět, kam ho může odkázat,
což ale není úplně složité, protože bezplatná právní pomoc u nás jako v České republice jako úplně dobře nefunguje, ale jako jsem přesvědčena, že občanské poradny nebo poskytovatel odborného sociálního poradenství už jsou natolik erudovaní, že prostě vědí, znají tady ty prostředky obrany. Díky moc. Právě přesně o to mi šlo, protože sociální pracovník nemá být tím takzvaně kapesním právníkem, jak jste to skvěle nazvala, tak aby měl vlastně kam se obrátit o tu aktuální radu v té aktuální situaci. Ještě jsem si poznamenala ty místní vyhlášky, protože to znám i ze své praxe, ze svého města, to je opravdu velké zlo. A vy jste tam zmínila takový zajímavý moment, že leckdy v podobě sociálního pracovníka na určitých místech, v určitých institucích se ty role slívají, že vlastně určití sociální pracovníci mají i možnost ty zákony ovlivňovat, nebo prostě vyhlášky a tak dále. Máte třeba nějakou zkušenost, kdy se něco takového povedlo, kdy vlastně tlakem sociálních pracovníků a pracovnic nějaká taková nesmyslná nebo velmi komplikovaná život stěžující místní vyhláška byla například zrušena nebo aspoň diskutována na té místní úrovni? Já jsem si vědoma, že to může znít jako taková hraběcí rada, protože teď víc než kdykoliv jindy jako rozumím obavám a frustraci sociálních pracovníků, pokud vlastně mají komunikovat s někým, kdo právě nezdílí hodnoty sociální práce, tady ta témata a snažit se ho přimět, aby změnil názor na určité skupiny klientů. Ale pokud si dobře pamatuju, tak se to podařilo sociálním pracovníkům orgánu sociálně právní ochrany dětí někde na Olomoucku právě v souvislosti s tím, že ta obec chtěla vyhlásit tu takzvanou bezdoplatkovou zónu na celé město, protože podle nich celé město bylo no-go zóna, prostě nebezpečné, ale to se vlastně díky takzvanému OSPODu podařilo se tomu zabránit. Takže jako já chápu, že to je strašně složitý, že to chce i odvahu, že taky ti politici vůbec nemusí sociální pracovníky poslouchat, ale jsou i situace, kdy se to prostě podaří. Díky moc. Já přeji mnoho úspěchů do vaší další práce a zdravíme do KVOP do Brna. Děkuju.